Vedení radnice Prahy 1 ocenilo nejlepší učitel za jejich práci a přínos pro společnost. Mezi vyvolenými byli kantoři z mateřských i základních škol. Mateřské školy, za školní družinu, za první stupeň, druhý stupeň a letos nově byla kategorie školní AMOS, kdy oceněného nebo nejlepšího učitele školy vybírali sami děti. Podle starosty Oldřicha Lomeckého je potřeba ocenit učitele za jejich práci, ale mnohem důležitější je o ně pečovat po celý rok. Právě o tom, jak radnice pečuje o svěřený úkol, a to je péče o mladou generaci. A já si myslím, že prestiž škol, jak mateřských, tak základních na Praze 1 je vysoká. Jednou z oceněných byla v kategorii za dlouholetý přínos i Věra Kamenická, která učí už 42. rokem. Podle jejich slov ničeho nelituje a je ráda, že byla věrná celou tu dobu právě této profesi. Je mi to velice příjemné, protože si myslím, že na Praze 1 už působím 42 let. Na základní škole tedy, a považuji to za takové docela ukončení své téměř kariéry. Paní Věra Kamenická získala ocenění i za to, že založila malou maturitu z fyziky, čímž pomohla připravit studenty na přijímačky. S dětmi vlastně připravujeme skutečně takovou malou maturitu na nečisto, je to tedy zatím z předmětu fyzika, ale máme s tím velký úspěch. Městská část Praha 1 si je vědoma, že ocenění v Den učitelů nestačí, a proto taktéž přispívá na odměny jednotlivým školám na svém území. David Vilček, Televize Praha.